radši se s tím balónem ne zpátky, chceme hrát hore! Jsme si komunikací, že můžeme, když nám balón zpátky, přikážím, jo. To je dobrý. Pojď naše!
Come on!
Thank you.
Oh!
Thank you.
takovýhle hezký od té kamery, ten spodní. Super, Táťo, super! Thank you.
vám takhle? Ne. Continuaj! Haro!
Výborně! Výborně, Koží!
spadlo, kdyby se to měl trpící. Thank you.
Thank you.
Na shledanou, mějte se hezky.